Tady máš dopis. Ty si ale rád pospíš. No tak, umělkyně. Ukaž svůj výtvor. Ještě to není hotové. Podívej. Potom to doděláš. Vzpomínáte, začal jsem Tutrilovi vyprávět legendu o Rosomákovi. Je to škoda, že to zvíře neulovil. Ale o to teď nejde. Vydal ses po jeho stopě. Podívej se, jak to vidí Ainana. Na každém kroku na tebe bude číhat nebezpečí. Dostaneš se do moci ducha Kele. Stopa tě zavede na ledovou kru, kterou vítr zanese na moře. Když půjdeš příště po stopě, napadne tě medvěd. Těžká bude tvá cesta. Co tě čeká, to nevím. Ainana to nedokončila. Ale u nás se říká, že ten, kdo šel po stopě Rosomáka, vydal se po stopách opravdové lásky, které není hoden každý, ale jen ten, kdo je schopen za ní dát i život.